Budu vycházet. Za chviličku, lásko. Tady to červený je. Už to za chviličku, vyběhnou na nás. Tam už je nějaký roli. Bojíš? Ne. Jaký statečný. Bylo by čas se zatoč. No. Začínaj, za chvíli vyběhnou. Pekelná brána, Krampus, čerti. Lásko, stěžkej. Nemůžeme. Ne. Už ať jdou. Dobrý, Natal, To vidíš? taky kamerovat. Ty to chceš kamerovat. Nekameruj. Ty Kde koukej je? na ně. Kameruje von. Ty koukej, už jdou. Tak budeme kamerovat, už jak půjdou. Trošku tebe. Já se taky. No tak kameruj. Oh, pozor. Ok, to máš rukavice, lásko, já budu držet telefon, jo? Konec, ne. Bude ti mrknout. Ne, budeš ti Lásko, oni ti pak už to, už je hodně, dej. Tak kameruj. To je to? Všechno kamerují. Jo, všechno, takhle? Jo, i tam, Jo. i to. Ty jsi kameraman. Nás nekameruj, Kubi. Takhle kameruješ. Na Martí. Kouka. Tak co? Nebo já nekameruj Nebo je tebe. ruce. Bude ti ruce? Nechceš jít na záda? Co se budeš bát? Už ať jdou, ale. 57. Víš ty zuky? No. Jak se čepíko do druhej? Už je tam, Lásko, teď už je tam. Už je tam. Začíná. Až chvilku, těžko. Ale spíš se bojí. Moc, to bylo.